Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u naší hry, nebo naší gameplaye ze hry Euro Truck Simulator 2. Budeme tady dělat zakázku, jedeme z Kielu do Osnabrucku, nebo z Osnabrucku do Kielu, to nevím. A dáme vzít zakázku. Ano, si. Takže až se nám to načte, počkáme chvilku. A nemá to jako, ta hra má dobrou grafiku, ale já to mám nějak divný, nebo nemám to na tu úroveň takovou, kterou, jak ta hra vypadá fakt úžasně, mám to takový, sami vidíte, na startu, sami vidíte, jaký to mám, možná, nevím, fakt nevím, co to je, a teď teda jedeme, mohl bych zapnout světla, možná, ano. Vzadu v zrcátku máme náklad. Tak a teď jenom nějak bezpečně vyjet. Takže doba dojezdu je 8 hodin ráno. To je dobrý, protože je úterý večer 2 hodiny ráno spíš, no. Ne večer, ale ráno. Ježiši, zrovna 3. Prostě to. Tak si chvilku počkáme. A je to 340 km daleko. Pardon. Tak už jedeme. Prosím tě. Co děláte? Ne, díky. Tak jo, no, tak to bude dlouhá cesta, tyjo. Ani nevím, jestli budu natáčet celou, ale asi ne, protože to by bylo zase zbytečně dlouhý a nudný. Takže to asi fakt ne. Pardon. To převedu, myslím, to ne. Tak je převedu, to bude. Zatím dálkáče. Přesně jenom jsou 2 hodiny ráno. Zase... jsme dobrý. Pardon. To si nevšimnejte. Jo, dobrý, děkuji. Jedu na červenou. Ti to předpovídají. Si těším, až bude světlo. 90, jo. No, víc mi to stejně nejde. Kiel. Opouštím Kiel. To doufám. Protože tam nechci být. Povídá. Jinak to hraju na klávesnici. A je... takhle asi. A pak bych to nechtěl převrátit. Je to 40. Já jdu 80. Teď 40. Není to Ford? Ford Mondeo? Nepřijde vám? Mně teda přijde, že jo? Může přijít cokoliv. To je skvělé. Tak až tam bude tak dojezd 3 hodiny, tak to asi vypnu. Asi tak no. Protože zase, aby to fakt nebylo zbytečně dlouhý, protože to bych nechtěl fakt. Teďka jde možná tak 5 minut. Snad míň. Jedu 90, fakt rychle jsme to nejeli. To je super. Ježiši, neodbočuju. Zadnou auto. Tak já ho pustím. Ono jde za mnou. Hej, nedrž se za mnou. Aha. To je auto. To svítí světlo od mého kamionu. Jo.
něco blbě, takže to musí být to nechápu, jak můžu být tak, jak bych to řekl, slepý? Slepý, ano. Takhle bych to řekl. Tak, jeden po D7, teďka pojedem, aspoň myslím teda. No, podání, to. Ty kamiony noční. No, už mi přijíždí. Co? Aha, vidím se to předělí. Takhle sorry. Nebo až tam bude dojezd 2 hodiny, aby to zase nebylo zase tak úplně totálně krátké. Ne 3, nebudu vůbec už chtít dělat, protože 3 hodiny, až tam bude dojezd 3 hodiny konec. Zase bych to tady zbytečně prodlužoval. Tak. Přijde mi tak. Tak. Oh shit. Nebudu to. A jo, ještě máme 45 minut. Když tam bude určitě vést. Už začíná svítat. Vzadu v zrcátku to můžete vidět. To je tak milé, ty. Tak je, to máme. Takže už bude svítit. To byl Mondeo. D1. Máme ještě 14 minut ve hře a pak to. Jo, darkness. Sorry, vedle mě kamarád. Tak, jo, to se nám hodí, benzinová pumpa. Tak tam se na chviličku zastavíme. Jo, takže už je čas, aby jsme to ukončili, já jenom zastavím té benzinové pumpy. Benzinové pumpy, jsme benzinové. Tak je, pořádně, dupni na to chlape, brzdy, prosím tě, pořádně. Tak, tady jsou takové hezky. Toho hodím vedle mě, takové. Tak, takhle to nechám. Takhle to nechám. Zatáhnu ručku. Vypnu motor. Říkám, že vypnu motor. Tak. No a
příště se mrkneme tady na tohle, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. No a u dalšího videa čau!